říkali, že musí padnout 13 v letošní sezóně. No já nevidím žádný důvod, proč by se to nebylo podařit dneska na prvním kole 21. ročníku Slovensko-Moravské asijské ligy. Neházejí Lužany muži. Pánové, hodně štěstí. Všechno v pořádku, Lužany běží, základna, krásná, brutální koš. Brutální koši, který měl běhnout krásně, ale tam nebylo ideálně nabrané. A to ten 13.